Dobrý večer, já vás vítám na poslední listopadové akci Pražské školy Alternativ, která se dneska zabývá tématem rasismu. Tam se promítá film, je to jen vítr. Ten film vznikl v roce 2012, je velmi nový. Popisuje situaci Romů v Maďarsku. A je to film velmi působivý, takže samozřejmě přeji silný zážitek, o kterém bude následná debata. Té debaty se bude účastnit tady Vídeňský s iniciativou Brooklyn. A Ivanka Mariposa Čonková, která má ještě nějaké jednání a přijde v průběhu promítání a bude potom k dispozici pro otázky, názory a cokoliv, co budeme mít na srdci. Takže já to nebudu vůbec zdržovat, pustím film a budu si těšit potom na debatu po filmu. Tam zdá nejdůležitější místo, to, který vlastně nakonec úplně zapadne. Jak ta učitelka ty děti poučuje, jak se z toho živočicha stal člověk. Hmm. A ty děti to prostě nutí, protože oni žijou v téhle živočišné důze. I tak jako v přírodě, já nevím, třeba ty dlouhý záběry, to se všechno se to odehrává vlastně v tom. V tomhle se tam nejsou žádný takový krátký střihy, aby se jako člověk nenudil. A k tomu všemu se komunikují po Skypeu a s mobilem, takže je to jako takhle jako naše současnost. No a ty policajti se tam chovají vyloženě jako součást nějakých klánů, to taky prostě nejsou úplně lidi. Už se tam prohlásí, no ale zrovna tyhle ty chodili do práce. Jde o to, že jim uložili pokutu, ale že by mu odrobali rodinu. Já jsem to dnes taky viděl poprvé, takže jsem poměrně zasažen a není mi zrovna do řeči, ale... Jako co je tam, žil tam v zemi, to bylo rok 2006 a zahynulo tam 10 lidí, a 6 lidí a 2 děti. No to se opravdu stalo. Jo, to se opravdu stalo, no. Teda tohle se přímo není nějaká rekonstrukce, ale ty roky tam probíhaly. Ono je to dost jako takhle to jako bylo. Jako do těch třeba ten pocit toho napětí, který tam vyvolaný, je to, že vlastně on sleduje ten normální život, že? A tím, když říká normální život, tak prostě to je člověk v tom přirozeném jako čase. Hejme s těma věcma, on to vůbec neredukuje, nic s tím nedělá, on to neukruje, nezrychluje, ten nepoužívá ten filmový čas, že jo, ale vážně se drží toho jako dokumentaristického, aby zpřítomnil to, jaký ten život tam skutečně byl. Já si myslím, že se mu to velice povedlo. Jsem bohužel neměla možnost mluvit nikdy s někým, kdo tam žil v té vesnici, jenom jako stranu s producentem toho filmu, ale... Co to bylo za vesnici? Tak ten název já jsem spolu. To byste maďarský název si pamatoval, to já jsem spolu. Já se ptám, protože můj syn je romista a on studuje romský jazyk, jak se mění a jak se pohybuje v různých. A to je maďarský název. Evropy, i do toho Maďarska jezdí na Ukrajinu a prostě co se tam... Ale jakože třeba tam se, že ty nájezdy tam byly, myslím, třikrát za sebou a ta policie to věděla, že se tam jezdí a tohle se tam děje, to se jako nestalo najednou, že by jako přijeli a najednou zabili 6 lidí, to prostě jezdili, stříleli a když někoho trefili, tak prostě měli bod.
a to by se jako dělo opakovaně. A to, co vidíme, jako, jak tam nefunguje žádná ochrana ze strany policie, jak stát to vůbec nějak neřeší. Ty lidi jako se tam snaží o nějakou jako sebeobranu, domobranu. To se taky jako jim vlastně málo daří. A, tak jako takhle to bylo. A to je na tom velice zarážející, že je možný, aby někdo někam přijel, vleze z auta, začal střílet do domu. A potom tam nezůstane policie v tom prostředí, aby ho hlídala nahoru. A pak se stane znovu a stejně se o ten prostor nikdo jako nestará. A jediný důvod, proč to nikdo nedělá, je, že to prostě je všem jedno. Protože kdyby to jedno nebylo, tak se za ty lidi staraj. Já to kupuju, ta střeba vlastně tak tolik neděsí. Zvlášť, když tam byl ten úvod a teď tam uvidí policajti tak cynicky o tom, kolik lidí postříleli, a já se spolu natačím se z úvodu a říkám si, aha, tohle přehnali. Ve skutečnosti neměli tak dobrou mušku, ve skutečnosti prostě zapálili domy a stříleli chaoticky do lidí. Nebylo tolik mrtvejch. Ale co tam je děsí, je ten normální život, ta bezvýchodnost. Je teda přijde dost děsivý, to někoho jako zavřete, že někdo přijde, to jako vůbec nepřijde nějak jako málo děsivý, jo, teda. Že, a myslím si, že ty hranice jsou úplně jako... já jsem se říkala, nebo když jsme náhodou se narazila na bývalého ministra zahraničí Kamana, bavili jsme se s bývalou ministrně, jak se mne Hazel se nám představila, ale myslím, že to není její jméno. A ministrní z Anglie, taká absurdní jako setkání trošku. A mluvili jsme se o rasismu a já jsem tvrdila, že v Čechách je otevřený rasismus. A on mi na to řekl, že mě má rád a že on cestoval celý svět a že někde lidi kvůli barvě platí umírají. A tím jako chtěla říct, že tady je to v pohodě. A já jsem nebyla schopná na to v tu chvíli zareagovat, aby jsem mu řekla, že když lidi kvůli barvě platí umírají, tak to je genocida. Což je něco jiného než otevřený rasismus, že u nás ten otevřený rasismus je. Ale furt je to tak, jako dokud nikdo nechcípne, tak je to vlastně v pohodě. Jo? A teďka ty řekne, že ti ani nezarazí ty pužky, všemu je to opravdu skutečně to vlastně je, jedno. Je třeba ta scéna, protože pak se dostaneme k tomu. Ona skloupí hlava, odejde, nikomu nic ani neřekne, nic. Mě připadá, že v tu chvíli ona už je vlastně mrtvá. Ona obžívá v té chvíli s tou kamarádkou, jde se koupat, ale většinu života ona nežije. Ona se tam někde, vůbec všichni se tam někde potácejí a vlastně už jsou mrtví. Ta společnost je vyřešená, tam není žádná šance, žádná naděje. Občas jsou některé ty chvíle toho běžného života, kdy nepotřebují tu okolní společnost, nepotřebují peníze, nepotřebují žádné věci. A kdy opravdu je vidět, že lidi žijou, že pro ně ještě život má nějaký smysl. Ale většinu času je tam beznaděj a nejen mezi Romy. Celkově. Celkově společnost zbíje, společnost apatická, společnost, kde nic nemá smysl. Jako tadyhle to byly rasistické vraždy, jako v kontextu tohohle filmu mluvit o tom, že společnost je v háji a že ty lidi se mají špatně. Je trošku podle mě jakoby, jako jinde, jo? Tohle jako fakt ten film, a ještě ten film zachycuje lidi v situaci, už po prvním tom nájezdu, kdy už všichni věděli, že tam něčemu takovému jako dochází. Takže tím nebyla to jakoby norma, nebyl to život bez toho, už to byl život ze zkušeností toho, že mýho souseda nebo ob barák se jako to stalo. A není to tak dávno, je to pár dní, což je něco, co úplně změní, jo, že ten chod jako tý. Že kdybychom se chtěli bavit jenom o chudobě, tak by bylo dobrý vědět ten život mít zachycený předtím, než tam byl takovýhle jako nájezd a všichni vlastně už žijou poznamenaný to tím, že se to jako stalo pro mě. Ne, v pořádku, mě se akorát zdá, že nejste ve sporu, takže no, se říkáte to samý. Mně se tam hodně, že dobře, jo, tak. Nemůžu, jestli to máš nějakou myšlenku, já bych se pozastavil vlastním, jakoby, v čem je ten zásadní rozdíl proti našemu prostředí, což my máme ohromně štěstí na český neonacisty, protože prostě ty naši jsou amatéři. Ne vážně, protože když máme neorganizované rasistické vraždy, jediná nějak pořádně organizovaná v poslední době byl Vítkov, jenomže to ty pitomci se sami prokesli, když prostě to jeden vyprávěl nějaký stívolce nebo něco takového. Takže jako v českém prostředí to podle mě se neděje ani ne, tak proto,
Že by to bylo o tolik lepší, ale spíš proto, že prostě oni zatím na to nemají jakoby sílu vnitřní něco dělat jakoby pořádně. Tak je, tam je jakoby strana Jobbik, že jo, ale tam, takže tam je to úplně jinak, že ten fašismus je jako politicky na poměrně vysoký úrovni. No Jobbik si symbolizuje, že jo, jakoby fakt je ten hrozně zvláštní, jakoby jsem chtěl takový dokument jako o Jobbiku. A tam nechávali mluvit, mají takové ty polovojenské jednotky, své gardy, nechali mluvit jako ty velitele, že jo. A to fakt to bylo, myslím, že člověk jako nedovede moc představit, jako, že v 21. století ty rodiny mluví, jako, že je to židovské spiknutí, že jo. Židovští bankéři jako z těch Spojených států, dusí to Maďarsko a v Evropské unii taky. Jo, takže ty cikáni a to je všechno ta, jako, to je ta špína, jako, kterou my musíme jako z toho maďarského národa odstranit. A tak to tam jako cirka takový chlapík, jako 45, 55, takový rozmezí. Jo, jako, kterou byste normálně potkali na ulici, jo, prostě mám tam tu černou uniformu, dnes s takovým tím darčem, v těch maďarských barvách na čepici. A úplně, Jobbik je jakoby nebezpečná formace, no. Vzhledem k tomu, že to je vlastně třetí nejsilnější strana, tu více nemíli, je to vlastně jediná, jako oni mají vlastní rádio, vlastní noviny, jako by mocná organizace, a u toho Maďarska ještě horší, jako, že Čechy jsou zvláštní nebo specificky taky tím, že jak jsou relativně malí a relativně průmysloví, to znamená, že vlastně nemáte velký odlehlý vesnický agrární oblasti. Nic nebylo, všude to je jako na dosah někam do města. No, máme vesnice, máme hory, jsme nějaké jako samoty, ale v zásadě to není jako Maďarsko, kde jsou ty prostě velké oblasti, kde nic není. Ale vlastně na těch vesnicích, kde jednak jako je mnohem větší výdaly ve městech, vždycky jsou to z podstaty věci. A více tam jakoby, ten, jako ekonomická krize, všechny ty sociální dopady mnohem jako hlouběji a drastičí promítají. Tam jako velmi jednoduše, všechny možné předsudky jako zakoření. Něco ve městě, kde prostě je obecně vyšší životní úroveň, kde se ty lidi různých názorů, etnik jako propotkávají, tak na té vesnici je to, ten příklad je strašlivý. No, tam byla veliká krize, jako ten vládnou z Maďarské socialistické strany, no, když se socialistický. Někdy prořekl, že na nějakém neformálním setkání už je jenom haly, že jo, pro médií, že to je všechno haly. A to někdo vynesl, že jo, to byla poprava. Jo, tak to jenom, jo, jakoby v momentě, kdy se vládnoucí elity jako zdiskreditují do té míry, že jsou opravdu nevolitelné, velkou část, tak se vede nějaká alternativa, no. Tak a prostě, jo, na tom pracovali dlouhodobě a vysvětlili, že za to můžou jako ti bankéři a všichni ti špinaví, co nechtějí pracovat, a dostali. Tady, jo, interpretovali vlastně tu krizi a teď ještě Maďarsko, že jakoby čelilo tak jako jakoby velkému hospodářskému úpadku, polospekulací na svoji ekonomiku. A takže jako ta interpretace, jako že to vlastně, že jsou to jako cizáci jako zvenku, že kteří to můžou, tak vlastně jako byla, jako měla v tomto nebezpečné zrnko pravdy. Jako ty evropské instituce, měnový fond to opravdu vyhlásil, jako, že buď budete plnit nebo dostanete peníze. No, takže jako to je to, že tam nejnebezpečnější lež je ta, která je postavená na nějaké částečné pravdy. No, a tam vlastně neexistovala žádná nějaká alternativní levicová interpretace, protože socialisti byli zdiskreditovaní, že to bylo prostě jako korupční strana, která jako tam jako byl spát jako předovat ten stát na mizimu. Takže vyhrál Fidesz, pravice, většinově, že by ústavní většinu dostali jako najednou. Prostě. A pak teda sociální demokrati a nakonec tady Jobbik, jako třetí nejsilnější strana, velký, hodně poslanci.
že i jakoby v tom je vidět, že je potřeba jakoby stále opakovat ty argumenty, stále se snažit organizovat, protože nikdy nevíme, jaké vnější faktory prostě zasáhnou do té politiky a můžou vynést nějaký jaký subjekt. Ale ještě k tomu, ten film je vážně v tomhle skvělej, no, jako prostě tu vytváří tu atmosféru a ještě ty lidi se jako vlastně dělají ty běžné věci v tom životě jako že nic, že jo, ten život pořád dál běží, jako stejně ráno vstaneš, to kafe si uvaříš, do té práce dojdeš. Ale to v čem to děláš, ta nálada, ve které se celý odehrává, ta je jako šílená a ty pořád musíš dělat, jako že vlastně se nic neděje. A přitom oni se snaží, ta ženská, ta uklízečka, a pucuje to okno, ta holka chodí do školy. A... Tak takhle to jako podobně se můžou cítit v tom Duchcově teďka, no. Teď Ostravy si to trošku zvedli, jako do toho Duchcova se chci brzo vrátit, abych si chtěla, jako tam je, protože tam ty, že jo, bojůvky ze strany té dělnické strany vznikaly, to napětí jako a ten strach od ní vycházet ven a kamkoliv jít a setkali se tam s odmítnutím toho, nevzali je do autobusu a podobně, to se nikde jinde jako... Nestalo, takže to, no, tak to jsem zvědavá, já doufám, že se tam nějak jako uklidnilo, ale naposledy, co vím, tak když byl Roma Pride a byly tady jako holky, co ještě chodí do školy z Duchcova a vrátili se do školy, tak jim učitelka za to hrozně vynadala, že jako se jezdí do Prahy na postu. Takže to tak... To, ale strašná spousta lidí má, jako je přesvědčena o tom, že třeba Romové mají nárok na mnohem vyšší sociální dávky než jako bílí lidi, že to je jako ta pozitivní diskriminace, že to tak je prostě udělaný, že jako Rom klidně dostane 20 tisíc prostě za něco, za dítě, nebo a to já mám skoro pocit, že si to musí snad většina lidí, jo. Čili to je tak nějaký postřeh. Všichni sociální dávek, jako na lidičku. No. Jo, věci, které jsou nesmysl úplně, jako, no, jako že neplatí za léky třeba. Jo. Já to se pak šíří, jako mi to pak jako říkali lidi, že stáli, že to viděli na vlastní oči, jako, stáli v té lékárně v té frontě, že tam přišel Rom, dostal plnou igelitku léku a neplatil ani korunu. Oni, že si šli pro jednu krabičku a museli 200 do práce. Prostě, jo, jako skoro jako to jsou nějaké absolutní příběhy, jo, občas, ale prostě funguje to, no. Takhle. To už jsou mýty, že jo, ale mýtus má, je velice silný. Mýtus je silný. To je to, co oni chtějí slyšet. A to je proto. Ještě u těch subjektivních se zapomněl na jednu důležitou věc, pro který bych taky možná nic říkal pak Mariposa, ale to je rodící se romský hnutí, že teď mám prostě fakt nemo, tak to na mě působí, že se s těma lidmi bavím, to zase zvolení šup, ale v důsledku těch prvnosti romských pochodů prostě jakoby sami Romové získávají sebevědomí při té organizaci nějaký obrany nebo čeho takového, zjišťují, že něco můžou udělat, že vlastně je za co bojovat a hlavně je jak bojovat, že to není přednost ztracení. A přirozeně jako sami apelujou na města, na politický lídry svých měst, a mají to úce navázané na ty požadavky, které jako chtějí, aby změnili jejich ekonomickou sociální situaci. Vlastně z toho boje proti fašismu nebo ty primární obrany proti tomu se vždycky jako by velice rychle, téměř hned dostanou jako k těm požadavkům, které prostě ovlivňují zásadně jejich život a oni přesně ví prostě tohle rozhodnutí města, to nás znamenalo tohle a zničilo tohle. Jo. Potřebujeme to takhle, když tam před 2 rokama byl jiný starosta, rozhodoval jinak, zajímal se o nás, komunikovali jsme, bylo to lepší. Tak to je jako zajímavé, že ten boj proti tomu rasismu a neofašismu dál vlastně pokračuje tím zasazením se o nějaký lepší sociální postupy toho města a státu vůbec. Říká se nejvíc, to bude otázka. V každém městě je to otázka trošku většinu jiného, v Ostravě to bude určitě bydlení. A no teda by to samozřejmě byla i práce, ale když už nemáte práci,
A ještě vám padá střecha nad hlavou, tak řešíte tu střechu nad hlavou, že? Protože to je úplně jako konec. Takže v tom duchcově tam to bude. No, tam je to jako ze strany toho města, vedení města, je to rasismus a tam oni jako bojou o to, aby byli přijímaní, že mají právo na to tam žít. A že ty děti tam můžou mít ty kroužky, které chtějí mít a podobně, a můžou tam mít neziskovou organizaci, která jako pro ně a s nima něco dělá. Podobně to vlastně v tom Chánově, kde jsou to nějak jako další dobu daří ty neziskovce. Vidíme Ústí, no. Teďka přichází zima. Tam je ta otázka s bydlením, tak to se mě... Ale je to pravda, že určitě to jako mobilizovalo třeba mě a i pro další lidi, kteří mobilizovali a další lidi a ukázali se nějaký příklady toho, že je to radost. Ukázalo se, že je radost využít toho práva na to říct, já tady mám právo na život. No. Jako využít práva, hájit svobodu, že to je radost, že to člověk může dělat a že mu to něco přináší, když to dělá. To si myslím, že zažili a odhodnali. Kdyby se podařilo, aby někdo třeba vzal ty romské děti mezi sebe, já řeknu skauti, ale skautských oddílů je dost málo, ale prostě vzít je mezi sebe, aby viděli, že jsou vlastně stejný. No ono tam, my jsme se o tom jednou bavili právě v tom Ústí, v tom Duchcově, jakože oni říkali, my vám zrušíme ten nízkoprohový klub a ten klub jako pro vás, budete chodit do dětí a mládeže. Ale tam vážně oni si nemějí s těma dětma co říct, oni na ně koukají pohrdavě, protože tam dost hrajou rozdíly ta jako vrstva a třída ekonomická. Že prostě už mezi, jako, i když ten kroužek tam stojí 300 třeba jenom, tak furt je to rozdíl mezi rodinou, která na to má, ten 300 a rodinou, která prostě na to nemá. Ne, ale takže oni mají jako jiný témata vlastně životní a podle těch i jiných témat se jako dávají ty lidi dohromady, jo. A dost silně to teda vlastně ovlivňuje ta chudoba. To je ty jejich životní témata, těch dětí. A to jako jak se baví o svém, jde, o co se zajímají, co je jejich přirozený zájem, za čím jako tíhnou kam jít. Takže v tom to je taky trošku těžký, no. Já myslím na ty skauty, které jde o to jako těm druhým pomáhat a tady by k ním přistupovali přímo jako takhle. Jo, to bylo super, já myslím, že i by bylo fajn, kdyby jako jen těm dětem byla šance taky někoho pomáhat, jo, vlastně jako handicapovaným nebo někomu, jako na, že to jsou většinou děcka s takým dobrým sociálním cítěním a že jako tak já vám moc všem děkuju za pozornost, za debatu a další akce Pražské školy alternativ bude 9. prosince v pondělí v galerii Divus. Bude to veliká politická debata o tom, jak zavést nepodmíněný základní příjem s podtitulem Jak se s tím mění ve skutečnost. Budeme tam mít hosty z českých politiků a jednoho slovenského politika Lukoše Blahu. A takže to jistě bude zajímavé, protože střetne se ta koncepce a představa ideální s tou politickou praxí a i s tou zahraniční zkušeností. Takže určitě strašně zvání. A tak, děkuji za pozornost.